Jacobe, za každou cenu si snaž udržet toho Foxyho co nejdál deaktivovanýho. Podívej se, teď si sám viděl, že jsme se na to koukali, jakou ten jeho mechanismus dokáže vyvinout fakt sílu. Sám si to viděl. To je jako, to je opravdu něco neuvěřitelného tohleto. Fakt se ho snaž udržet, opravdu použít deaktivací fakt jenom definitivně na něj. Je to jistý. Velice pravděpodobně se agresivita všech robotů začne navyšovat a navyšovat. Takže počítej s tím, že nejspíš budou asi toužit potom se k tebe víc dostat, čím dál tím víc nejspíš, takže prostě s tím počítej. Zároveň bych ještě taky mohl dodat se zmínit o té ventilaci, kterou máš hned tam u sebe. Nevím, jestli někdo z nich z těch robotů tu ventilaci bude využívat, každopádně úplně v pohodě se dá taky zavřít, jak si se určitě už všimnu. Takže problém vyřešen. Cokoliv v ní bude, se nedostane k tobě, pokud ji zavřeš včas. Ještě jednou dodávám, že i tato zavření ventilace samozřejmě více spotřebovává energii, kterou máš k dispozici. Takže nemůžeš to mít zavřený téměř pořád. To samé i pro kamery. Koukání na kamery a svítění do místnostech plus zavření téhleté ventilace žerou úplně nejvíc energie a nedoporučuji to mít více jak třeba 5 sekund naraz spuštěný. To pak budeš koukat, jak ti sjede ukazatel. Tak se zatím měj.
Thank you.